Dobrý den, vítáme vás u podcastu FXStreet.cz. Já jsem Marika Čupa. A já jsem Ana Benedikt a vítáme vás u dalšího dílu o dividendovém investování. A dnes se budeme věnovat dividendovým aristokratům. Řada společností si zakládá na tom, že jsou dlouhodobě atraktivní pro dividendové investory. Mezi těmito společnostmi existuje elitní skupina dividendových akcí, které se nazývají dividendový aristokraté. Do skupiny aristokratů patří společnosti, které nejenže pravidelně vyplácí dividendy, ale také je nepřetržitě navyšují a jsou proto velmi zajímavou investicí. Dividendové aristokraty by měl každý dividendový investor určitě znát a proto jim budeme věnovat dnešní díl. Tento díl si můžete přečíst také jako článek na webu fx3.cz nebo pokračujte v poslechu tohoto podcastu. Kdo jsou tedy ty dividendoví aristokraté? Tak za dividendové aristokraty se považují společnosti, které musí splňovat tři základní kritéria. První kritérium, že se je, musí jednat o společnost, která je zahrnutá do amerického akciového indexu SP 500. Druhé kritérium, musí pravidelně vyplácet dividendu a zároveň splňovat třetí kritérium, tato společnost musí zvyšovat dividendu a to pravidelně každý rok po dobu nejméně 25 let. Někteří považují za dividendové aristokraty pouze společnosti, které kromě výše uvedených podmínek ještě splňují další dvě podmínky. A těmi jsou tržní kapitalizace nejméně 3 miliardy dolarů a průměrný denní objem zobchodovaných akcí za poslední tři měsíce musí být nejméně 5 milionů akcí. Mariko, prosím, mohla bys jenom říct, co to vlastně znamená ten druhý důvod? Průměrný uh, denní objem z obchodovaných akcí je číslo, které obecně v investování do akcí se uh, hodně objevuje. Říká se mu volume. A představ si to tak, že na té burze jsou uh, prodávající a kupující a ty si mezi sebou prostě prodávají uh, respektive směňují akcie. Ty akcie mění ruce uh, vlastně neustále po dobu obchodování a Velké společnosti mají uh, tady ty prodané a nakoupené akcie opravdu v řádech milionů, někdy i desítek milionů, podle toho, jak velká vlastně je volatilita na trhu. To znamená, když některá společnost uh, musí mít průměrný denní objem uh, z obchodovaných akcí minimálně 5 milionů, tak to znamená, že když vezmu třeba Apple, takže minimálně za ten den se uskutečnilo v průměru 5 milionů transakcí, to znamená minimálně 5 milionů uh, investorů nebo traderů akcie prodalo a minimálně 5 milionů zase kupujících ty akcie koupilo a svědčí to, to vysoké číslo svědčí o tom, že tam třeba hodně uh, se angažují institucionální investoři. To znamená takové velké společnosti, uh, které nakupují ty akcie do svých portfolií nebo to jsou různé fondy. To znamená, uh, ta vysoká hodnota tady toho objemu neboli volume svědčí o tom, že ta společnost má třeba opravdu velmi dobrou likviditu. A podle tady ty dvě kritéria, to znamená tržní kapitalizace minimálně 3 miliardy dolarů a ten průměrný denní objem minimálně 5 milionů akcí, to jsou další parametry, které jsem našla na stránkách společnosti SP Global, kterou budeme dneska ještě zmiňovat, která vytvořila takový speciální akciový index na dividendové aristokraty. Takže to jsou ty volume. Super, tak teďka už si to umím líp představit. A když půjdeme víc do hloubky, tak které společnosti tady patří mezi ty dividendové aristokraty? Tak mezi aristokraty obecně patří velké zavedené společnosti, které mají silný brand a často celosvětově známé produkty. To vlastně je obecně podstata, že tyto společnosti patří mezi dividendové společnosti. Už jsme to zmiňovali taky ve více dílech. A... Opět platí, že tyto společnosti mají spravedla ten nejvíc dynamický růst za sebou, jsou ale finančně dost silné a stabilní na to, aby po dlouhé roky, opravdu často desetiletí, pravidelně vraceli část zisku akcionářům ve formě dividendy. A co více, ty společnosti, ty společnosti jsou finančně dost silné a stabilní na to, aby dividendu pravidelně navyšovaly. Což vlastně je parametr nebo ukazatel, který jsme zmiňovali v minulém díle Dividend Growth. Který je velmi důležitý z toho dlouhodobého pohledu. A máš nějaké příklady, kde se to dá najít, nebo které společnosti patří mezi tady ty aristokraty? Tak když se podíváte třeba na stránky americké elektronické burzy NASDAQ, tak tam můžete najít 30 společností zařazených mezi dividendové aristokraty. Je to tedy jenom část, jakoby vzorek 30, ne, že by. Aristokratů bylo pouze 30, takže je tam vzorek 30 společností a najdete mezi nimi světově známá jména, například Pepsi Cola nebo Coca-Cola, nám je zmiňovaný McDonald's, kterému jsme se věnovali v minulém díle, společnost Procter ⁇ Gamble, Johnson ⁇ Johnson, Colgate Palmolive či Kimberly Clark, což jsou vlastně společnosti, které hodně jsou aktivní v takových těch věcech běžné denní spotřeby. Nebo je to obchodní, americký obchodní řetězec Walmart, či je ropné společnosti Chevron nebo ExxonMobil, či tabáková společnost Altria. Pak tady máme ale ještě uh, společnosti nebo akcie, které jsou o level výš, podle mě, a to jsou dividendoví králové. Mezi dividendovými aristokraty najdete jednu ještě prominentnější skupinu, kterou si zmiňovala a tato skupina těch já jsem bych ji nazvala crème de la crème, tak ta se nazývá dividendoví králové. A mezi tady ty dividendové krály patří společnosti, která nejenže splní všechna kritéria aristokratů, ale kromě toho pravidelně zvýšili dividendu každý rok po dobu nejméně 50 let. A když ty si zmiňovala, že těch dividendových aristokratů je vzorek vlastně těch 30, ale že jich je určitě víc, tak, ale těch dividendových králů to už je omezené množství. Tak samozřejmě bereš, že 50 let navyšování dividendy to už je poměrně dlouhá doba a samozřejmě z té skupiny aristokratů díky tomu řada společností vypadne. Nicméně jsem našla na serveru The Motley Fool, že v květnu 2024 bylo v seznamu dividendových králů celkem 53 akcí. A patří tam společnosti, které jsme už uváděli. Takže Coca-Cola, Johnson Johnson, Colgate-Palmolive, Walmart, Kimberly-Clark a nebo právě i ta tabáková společnost Altria. Ty jsi říkala, že jsi tady ty seznamy našla, ale existují nějaké oficiální žebříčky těch dividendových aristokratů nebo králů? Všechno by bylo krásné v investování, kdyby jsme na všechno měli oficiální žebříčky bohužel nemáme. Ne, ne, oficiální žebříčky aristokratů ani králů nenajdete. Na druhou stranu, když zadáte klíčová slova dividend aristocrats nebo dividend, dividend Kings, tak vám na internetu vyběhne celá řada žebříčků. a tyto žebříčky jsou často od renovovaných zdrojů. A spolehlivé informace určitě najdete na serveru Finance Yahoo, který tu často uvádíme. Dobrý zdroj je investopedia.com, také server, už jsem ho zmiňovala, Demotliful, či třeba server specializovaný na dividendové investování, www.dividend.com, nebo je víc serverů, které najdete, které jsou specializované na dividendové investování. Takže oficiální seznamy nejsou, ale samozřejmě ty informace jsou poměrně běžně dostupné na internetu. A jak jsou na tom ti dividendoví aristokrati s růstem akcí? Dividendoví aristokráté a králové jsou vyhledáváni samozřejmě především pro svůj stabilní a dlouhodobý dividendový výnos, což je vlastně priorita investorů, kteří tyto akcie vyhledávají. A kapitálový výnos, to znamená růst ceny akcí, nebývá pro dividendové investory hlavní prioritou. Samozřejmě ale nikdo nechce vlastnit akcie, jejich cena klesá. Proto i ten výkon akciový je důležitý a pokud by vás zajímal, tak naštěstí existují nástroje, jak zjistit, jak akcie dividendových aristokratů v, ro v čase rostou. Uh -huh. A když se podívám na index SP 500, tak má tam nějakou speciální sekci právě pro tady ty dividendové aristokraty. Už jsem to zmiňovala taky na začátku. Společnost SP Global, která vlastně vytváří spoustu akciových indexů. Tak ta za účelem sledování výkonu dividendových aristokratů založila v roce 2005 speciální index, který se jmenuje SP 500 Dividend Aristocrats. A tento index je pravidelně rebalancován. Co to znamená, pokud některá společnost přestane splňovat kritéria, tak ty z indexu odstraní. A naopak, pokud některá společnost začne splňovat kritéria dividendového aristokratu, tak může být do tohoto indexu přidána. A aktuálně teda obsahuje kolik těch akcí? Koukala jsem se na stránky SP Global a index S&P 500 Dividend Aristocrats aktuálně obsahuje 67 akcí. Pokud by vás ale zajímalo, jaké všechny akcie jsou obsažené v tomto indexu, protože potom jsem samozřejmě pátrala, co je tak 67 akcí, tak na stránkách SP Global najdete jenom top 10 akcí, které mají v indexu největší váhu tak můžeme některé zase jmenovat? V článku máte print screen tabulky přímo z fax sheetu, což je uh, takový prostě doprovodný dokument k tomu indexu a jeho složení. A když se podíváme na nějaké akcie z toho top desítku, tak tam najdete třeba už zmiňovanou společnost Walmart, najdete tam společnost třeba FreeM, což je velmi známá a velká americká společnost, najdete tam třeba pojišťovnu Čap, nebo tam najdete třeba společnost Air Products and Chemicals. Takže řada, řada těch akcí, myslím si, že nejsou u nás až tak úplně globálně známé, ale zase bavíme se o amerických akcích. A věřím, že všechny akcie jsou v Americe velmi známá jména. V minulém díle jsme se bavili o dividendových výnosech, tak jak je to tady s těmi aristokraty. Rozhodně platí, že status dividendového aristokrata či krále neznamená automaticky vysoký dividendový výnos. Naopak, průměrný roční dividendový výnos akcí, které jsou zahrnuté v tom indexu SP 500 Dividend Aristocrats, se pohybuje v průměru kolem 2,5 což není úplně nějaký dechberoucí dividendový výnos. A otázka opět za milion dolarů. Jsou to tedy dobrá investice? Zmiňovali jsme už taky vícekrát, že obecně dividendové akcie vykazují větší stabilitu v obdobích vysoké tržní volatility, to znamená v dobách, kdy ceny akcí prudce kolísají. A u těch aristokratů platí ještě více, že opravdu ty společnosti bývají méně volatilní. A proč? Protože řada společností je takzvaně necyklických. To znamená, že ty společnosti nepodléhají tolik tržním cyklům a daří se jim i v období hospodářské recese či poklesů. Protože, jak už jsme zmiňovali třeba Johnson Johnson, Kimberly Clark, tak takové společnosti často vyrábí a poskytují služby, které jsou považovány za nezbytné. Je to právě třeba drogery, jídlo a ty lidi kupují i v době krize či hospodářského útlumu. Sice jich třeba kupují méně, ale prostě kupují je. To znamená schopnost těchto společností udržet a ještě navyšovat dividendy i během ekonomických poklesů nebo otřesů, tak je důkazem silného finančního zdraví těchto společností. A právě to je z důvodu, že těmto společnostem se daří v dobrých i ve špatných časech. Ty jsi zmiňovala, že tito aristokraté a králové už mají právě ten dynamický růst za sebou. A jak je to tedy s růstovým potenciálem těch akcí? Ačkoliv aristokrati jsou méně náchylní k propadům, což je výhoda, tak samozřejmě nevýhoda je, že výnos je nižší a zase si to nejlépe ukážeme na porovnání indexu S&P 500 a již zmiňovaného indexu S&P 500 Dividend Aristocrats a vzala jsem období za posledních 10 let. Průměrný výkon roční za posledních 10 let indexu S&P 500 byl 12,94%. A když porovnám k tomu index S&P 500 Dividend Aristocrats, tak průměrný roční výkon za 10 let byl 10,51 To znamená, kdybyste koupili všechny akcie obsažené v indexu S&P 500 Dividend Aristocrats, tak byste dostali, nebo vaše akcie by vyrostly za posledních 10 let ročně v průměru o 10,51 Oproti tomu, kdybyste vlastnili třeba ETF -ko na index S&P 500, tak byste za 10 let měli průměrný roční výnos 12,94%. Takže z hlediska čistě toho výnosu, tak aristokrati si vedou o něco hůře. Proto zase je to o tom, aby si každý investor vlastně zvážil, co je pro něj důležité, jestli chce mít dividendový výnos a třeba Riskuje nižší růst, ale za cenu o něco nižší volatility. Je to o tom, aby si každý položil otázku, proč vlastně chce akcie kupovat do svého portfolia a co jsou záměry a cíle každého investora. Když tedy zmíníme, že to jsou stabilní společnosti, tak co rizika? No navzdory stabilitě ani dividendoví aristokrati nejsou stoprocentně imunní, jako žádná akcie není úplně stoprocentně imunní. A samozřejmě i velké a stabilní společnosti se mohou dostat do ekonomických potíží a z této elitní skupiny vypadnout. A máš na to nějaký příklad? Nemohla jsem ti udělat, abych nepřipravila příklad. Takže mám příklad a mám příklad velmi známé společnosti US Bank Corp. Což je taková velká finanční instituce, a ta v roce 2009 dramaticky snížila dividendu v reakci na finanční krizi. Ještě v roce 2008 vyplácela kvartální dividendu ve výši 0,425 dolarů. Od roku 2009 dividendu snížila o 88 na 0,05 dolarů. A právě toto snížení stalo US Bankorp účast v elitním klubu dividendových aristokratů. A tu dividendu ve výši 0,05 dolarů držela dva roky. Nicméně od roku 2011 už opět zase pravidelně dividendu zvyšují. Mm -hmm. Takže i to je důkaz, že riziko je všude i u tady těch společností, které jsou zavedené, renomované. by jsme měli jisté akcie a jisté investice, ale jak říká staré známé přísloví, there is no free lunch on, on Wall Street. Prostě obě zdarma v investování neexistuje. Takže vždycky je potřeba se rozhodovat a jít do toho s tím, že všude existuje nějaké riziko, i u dividendových aristokratů. Tak tohle byly tedy dividendové aristokraté a králové. A dobré dividendové akcie nejsou jenom ve Spojených státech amerických, ale i v Evropě. Je celé množství zajímavých dividendových akcí a právě evropské dividendové akcie o těch si budeme povídat příště zmíníme si, že evropské dividendové akcie mají od těch amerických určité odlišnosti, které je dobré znát, než se do nich pustíte, takže to všechno probereme v příštím díle. A na závěr disclaimer, disclaimer, že toto není investiční doporučení. Záměrem našich článků a podcastu je vzdělávání. Tento článek ani podcast není investiční doporučení, abyste koupili nebo prodali nějaké instrumenty. Vždy se rozhodujte na základě vašeho vlastního úsudku a vašeho vlastního investičního stylu. Budeme se na vás těšit příště.